A teď něco pro maminku od tatínka. Skleničky. No, jen si klidně zatřes, Mařenko. Skleničky. No jo, ty už jsme potřebovali jako sůl. Jsou už všechny vymlácený. No právě. Všechny jsou vymlácené. To říkáš přesně. Jestli pak jsi všimla něčeho zvláštního na těch skleničkách, Mařenko? Jsou lehký. No. Tady totiž přestává veškerá legrace. Tak se dobře dívej, ty posměváčku. Lidunko, co pak se stane, když hodíš obyčejnou skleničku na zem? No rozfláká se. Správně, rozbije se. Obyčejná sklenička se rozbije. Tak tomu skutečně dřív bývalo, že se obyčejné skleničky rozbíjely. Ale pak se pár chytrých hlav dalo dohromady. Ty nešklepse. A řekli dost. A není náhodou, že těch pár chytrých hlav se sešlo v Polské lidové republice, v socialistickém Polsku. To není náhoda, taky ta slavná Polka Madame Curie Sklodowská. Sklo? No? No prostě nerozbitná sklenička. Jak nerozbitná? Zázrak. Můžu to zkusit taky? Lidun. Jakou silou? Vší silou, děvče. A skláři nebudou mít co žrát. Babičko. Víte, co to znamená? To znamená, že jsme zase o krok před nimi. Bude to stačit, myslíš? To bylo málo. Tak málo říkáš. No dobře. Tak na, chlapče. A komu tím prospějete, co? V druhé straně